Strana 6, cvičení 1c, přečteme si zadání. Narýsujte rovnoběžné přímky AB, které jsou od sebe vzdáleny 2 cm. Čili co se to po nás chce? Rovnoběžné, čili nikde se neprotínají a mají stále stejnou vzdálenost od sebe. AB a ta vzdálenost je ale... 2 cm, jak tohle to mám narýsovat. Já už vím, to bylo na téhle stránce, na tom jednom žlutém rámečku. My jsme si tam vysvětlovali, jak si pomůžeme nějakou dodatečnou kolmicí, na které potom tady naměříme ty 2 cm. Tak, pojďme to, pojďme to vyzkoušet. Tak, začneme, vezmeme si pravítko a začneme s jednou rovnoběžnou přímkou, nebo přímkou, tak. Takže v našem případě, jestli je to ta horní, tak to bude ta přímka B. Tak, pravítko zatím uklidím. Vemu si trojuhelník s ryskou a narýsuji tu pomocnou a Pomocnou kolmici. Tak, mám to tam přesně. Bezvadný. Tak. Přímk... To je pomocná kolmice. O, tady je pravý, pravý úhel. Ale teďka. Ta druhá přímka, která má být rovnoběžná s přímkou B. Přímka A musí tady od ní ležet 2 cm. Takže já si znovu zpátky vemu pravítko, trošku si ho zkrátím, já to můžu tak udělat a tady od toho průsečíku, to by nebylo špatné pojmenovat, třeba bod A, tak tady od toho průsečíku A naměřím 2 cm, tak to je někde Tady, tak, no, trošku se mi klepaly ruce, takže ještě to opravím. Tak, tohle vypadá lépe. No a tady je bod B, čili ten je vzdálen od bodu A, ty 2 cm. Vezmu si zpátky znovu trojuhelník s ryskou a v tomto bodě. Tak, narýsují opět kolmici. Tak, pozor, teď jsem si s tím hnul. Tak, kolmici. Tak, výborně. Tak, vezmeme a to je hledaná přímka A, která je s přímkou B rovnoběžná. No a podíváme se, jestli opravdu je to stále ty 2 cm, jak, jak jsem byl, hodně přesný. Takže tady, no jo, jsou to 2 cm. Tady také, takže jsem opravdu se strojil, čili zápis, přímku A která je rovnoběžná s přímkou B. No a když se podíváte ještě zpátky na ten žlutý rámeček, tak tam je ještě jeden možný způsob, jak to můžete rýsovat. Takže to můžete zkusit ještě malinko jinak.